Ahoj, já vás vítám u nového a hlavně posledního videa tohoto týdne. Tohle vlogovacího Natálka je tady, už utíká, Šimonek taky už utíká, ano. No tak hačí. No právě Natálka se nachystala do školky, že? A my dneska teda máme s Adošem 5 let výročí od svatby. Nelinkou nás bude spinkat, ano. Takže jdeme dneska na večeři. Neli, no. Před 5 lety v tuhle dobu už jsme se scházeli. A uteklo to. Takže dneska děti půjdou na hlídání na chvilku. Na tetu. Za tetou Terry. Tátou si skočíme na večeři. A potom u nás bude spinkat Nelinka. Taky. Takže taky. Ano, do noci taky. Jasně, že budeš spinkat v pokojíčku taky. Nekousí si ty nechtíky. Takže Natálka se jde oblézt, táta ji zavede do školky, že? Teda obleče. No já jsem myslela jako, že mikinku, boty, ještě učesat, vyčistit zuby. Boty, no. Koko. Natálka, no. Takže tak, nech to. Ah! Takové už moje klasické ráno. Ale chtěla jsem vám blíže ukázat tady to Renohair od Renovality. Renovality samozřejmě nemají jenom pleťovou kosmetiku, ale mají i doplňky stravy. A mě samozřejmě nejvíc zaujalo na vlasy, protože to je takové podle mě věčné téma u žen, vlasy a nehty. Já jsem nikdy nedokázala jíst něco prostě déle, jak 10 dní bych řekla, a tohle mě teda drží. Zatím nemám nějak jako chápem, srovnání, uvidíme časem, ale zaručují vlastně tady v téhle, tady to je dokonce napsané, složení zaručuje vysoký obsah esenciálních aminokyselin metilninu a cysteinu v jedné tabletě. Je to našlapané látkama, je tam zinek, selen, no prostě spousta věcí, takže doufám, že to bude mít třeba nějaký velký účinky a budu mít nádherný vlasy. Hlavně já, co mám teda problém, tak je s pokožkou hlavy, že ju mám dost náchylnou, takže doufám. Je fakt, že vlastně už jsem to teďka neměla, dokonce mě totiž vadí, i když si fénuju vlasy a teď naposledy jsem pokožku neměla vůbec podrážděnou. Až teď mě to napadlo, jestli to není díky tomuhle. Ale nemůžu to zaručit, ale jenom taková jako myšlenka. No. Takže já vám když tak na to dám odkaz dolů do popisku videa, za mě prostě pecka. Co by mě zajímalo? Kde se to prádlo furt bere? Zase nám prší. To je prostě... Ale jsme tady se Šimunkem venku, protože jsem včera nebyla na jahodách, tak to musím jít pozbírat, ať to nehnije samozřejmě. No a tady máme krásně vykopaný, vyrovnaný terén na bazén, takže už stačí koupit jenom trávník a bazén, akorát ten, co jsem chtěla, tak je právě vyprodaný, takže musíme počkat a stejně jako to počasí je takový ideální. Mám velkého pomocníka, tu to můžeš. To je spadí do těch jahod. Tak a do misečky. Tak šikula, podíváme se, tahle je taky zralá. Dívej se, tady jich je hodně. Ty to taky můžeš. Ale ty tam spadne, že? Mamka to pozbírá. Tak pozbírej tady. Tak jsme nazbírali, ježiši mi, stačí. Ještě jsou tam samozřejmě hodně, ale některé nedozrála, tak ne. Tam už není. A přemýšlím, že bych konečně udělala nějakou buchtu, protože děti to vždycky hned sní. Není, no. A říkala jsem si, že i když prší, no, že bych to trošku vyplela, protože jako docela dost plevelo, ať se to nezdá. Tak je tam jakási plazivá svině, takže bych to aspoň vyrvala, když je to mokré, tak se to bude dělat samozřejmě dobře, že? Jo. Jo. No tady samozřejmě i ten můj milovaný kopr. Už se těším, až si uděláme koprovku. Venku se nám teda docela dost rozpršelo, takže jsme šli se Šimonkem dovnitř. A co, zase to nefunguje? Co jsou vybitý baterky? Jinak na Natálce tady musím poskládat ještě kraťásky, protože jak si brala legíny, tak říkám, maminku, já jsem to zhodila a neudržela. Tak musím je poskládat na Natálce. No, Natálka to zhodila. No a já se půjdu nasnídat konečně. Balonky. Ham. Půjdem papat? Jo. Jo. Já nevím, co se poslední dobou děje.
ale Šimonek je nějaký jako utulený a já jsem chtěla dát prádlo. Zvedla jsem se a hrozná scéna, že si mám lehnout zpátky. Ty se chceš tulit s maminkou, furt. Furt. Taky mi dáš pusinku na líčko tady? Dej mi pusu. Ne. Ty jsi. Můžu jít to prádlo dát do sušičky? Ne. Jak ne? Ne. My jdeme teda aspoň se Šimonkem teda uklidit tady ten bordel, všude se mý hračky, to je prostě... Myslela jsem, že když bude starší, že to jako nebude vysypávat, ale... No, tak to uklidíme, aby večer tady jsme mohli dát samozřejmě madračky, protože tady bude spinkat Natálky kamarádka. Tak my se právě vydali se Šimonkem na poštu. Neseš balíčky? Jo, nese balíčky, protože musím poslat našim holkám. Jakože skrz Euronu. No a hlavně jsem včera objednala ten balíček, to nafukovací lehátko, co jsem chtěla, co jsem zháněla, tak jsem ho našla na netu za celkem dobrý peníz, takže si jdu pro něho, mám ho na poště. Paráda. Tam ne, tady jdeme. Natálka je ve školce, proto půjdeme až za chvilku. Co tam jde? No, takže na klasiku už máme lehátko a samozřejmě Šíma zase traktor jde, takže... Nebo ne, to je sekačka, to není traktor. Pán? To je sekačka. No, sekačka. Pojď, jdeme, musíme vařit do bídek. Půjdu čistovinky. To máš rád. Co? Čistovinky, pozor, tam je voda. Já už teda vařím oběd, tady měla jsem zbytek půlku, fakt jenom půlečku, takovou malinkou klobásku, tak to jsem tam dala kuřecí maso. Tady si mi vaří těstoviny, no a udělám sírovou omáčku, mám tady mozzarellu a má právě projít, takže uděláme sírovku. Tak Šimonek už má papání a já rychle skočím pro Natálku. No, ňam, papej hezky. Ne, ty papej. Já jsem právě dovedla Natálku a jdu uspat Šímu. Je 3:45, dneska nějak zase nestíhám na klasiku, jako. Takže Šimonku, lehni si hezky. A vlastně odpoledne má Natálka kroužek, potom jdu na hlídání a vyjdem na večeři. Mega se těším. Najíme, nažerem si, nacpem si pupky. A potom u nás teda bude na večer spinkat ta kamarádka Nelinka. Za 10 minut máme být na kroužku, trošku nestíháme a já tady čekám prostě na pračku. Už asi 5 minut je tam, zbývá jako minuta, čekám, až mě pustí, abych to mohla hodit do sušičky a... A? Už to cvaklo, honem. Trošku nestíháme, ale to je klasicky. Na tátu a Šímu jsme nechali na hřišti, že? Nechali. Šli tam na hřišti. No tam, jak jsme je vyhodili, tak tam je hřiště kousek. My sedíme teda v autě, čekáme na Aduši a letí už jdou. A jedeme teďka ještě do hračkářství, protože zítra jdeme zase na narozeniny, takže koupit nějaký dáreček Elizabetce. A potom jdou děti, co nemá? Dárek, však teď ho jedem koupit. Čau. Kde ty jsi byl na hřišti? Jo. Paráda. A potom vlastně jdou děti zase k Rouxe, kře. A my půjdeme na to večeři. Pozor, ti brácha neušpiní, jo? No. Nakonec jsme koupili nějaké omalovánky a ona má ráda panenky LOL. Má zmrzlinku, no. Takže jsme koupili to. A protože máme čas, tak jsme si skočili ještě u Kauflandu na zmrzku. Je dobrá, že? A ti nespadne. Tak, šťastně odevzdáváme děti. No však jdeme. Ještě musí ta dojít. Kde je? Není.
Tam? Jo. Jo, a ty musíš říct, že já ti umyju pusu. O té zmrzliny. Nekaky. Jo, ty jsi taky špinavá. Jo, poprosíte to, ať vám umyje pusinku. Francouzskou bagetu. Co na něj natočené, jako by nebylo, táto. Zmrzlina. Máma. Ježí máma. Ti sedí. Jo, Natálka je v pískovišti. Tady. A Šimonek je tam vzadu. A nic? Ani jedno dítě. Už jsme teda doma, Natálka už tady má Nelinku, ale Šimovi už včera začaly růst zuby, že si stěžovalo na dásně. No a samozřejmě teďka teplota, takže jsem mu dávala právě Paralen a snad to bude dobré. Je takový fakt, jako má to úplně napuchle a ne pětky. No a já se na vás teda budu těšit příště, ale já jsem dneska něco vymyslela. A pokud to klapne, tak ve středu se to dozvíte. Takže se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!